krásný večer. Moc vás zdravím u dalšího živého vysílání na stránce Pramení zdraví. Dneska máme téma, jak se zahřát. Je to téma, které už začalo být opravdu aktuální, a tak vám chci o něm popovídat svoje nejžhavější tipy, které vás rozhodně a zaručeně rozehřejí a ne-li rozpálí. Takže jdeme na to. Samozřejmě první, co vám budu nabízet, jsou bylinky. Protože máme tu možnost zahřát se s svetrem, nebo dvěma svetry, nebo třemi svetry, nebo si rozdělat doma oheň, nemyslím čím teďka, tak jako v písničce Norské dřevo, ani tak jako někde na sídlištích na jižním Slovensku. Ale na východním Slovensku jsem chtěla říct. Ale myslím tím ohýnek někde v krbu, příjemný, takový jako je v obrázku tady toho vysílání. Ale o tom teďka samozřejmě mluvit nebudu, protože to všichni víme, že se zahřejeme, když se víc oblečeme, anebo když si přisedneme k ohýnku, anebo když si, což dělám já teda hodně ráda, to je taková moje, jak to říct, není to úchylka, ale takový můj způsob, jak se uklidnit, když jsem třeba i hodně rozhozená, anebo když je mi prostě nějak celkově blbě fyzicky nebo i psychicky, tak si sednu k topení. Dřív jsem to dělávala v koupelně, tak když jsme se přestěhovali, tak to zase dělám v jiné místnosti, ale sednout si prostě své zády k topení a nechat se hřát tím topením a vlastně narovnat si záda a zároveň se prohřívat od té páteře, to je něco, co mě teda hodně pomáhá a mám to hodně ráda. A uklidňuje mě to, protože jak jsem ten typ váta podle ajurvédy, který právě ten chlad dokáže hodně rozhodit, tak zase to teplíčko mě dokáže uklidnit. A samozřejmě to působí taky na všechny čakry, že jo, které máme podél páteře. Takže to jsou takové možnosti, které jsou jasné. Jo? Přitisknout se zády k topení, sednout si k ohni nebo se více obléknout, to je jasnačka, ale teďka si pojďme říct, jak se zahřát zevnitř, protože to je to, co vám můžu poradit, co vás třeba dřív nenapadlo na rozdíl od toho ohýnku a toho svetru. Takže bylinky, kterými se můžeme zahřát, nejsou zase tak ani úplně jen tak obyčejné bylinky, je to spíš ve velké míře, nebo většina z nich je vlastně spíš v režimu koření v našich kuchyních. A je to koření, které je dovezené nejčastěji z Indie. A je to koření, které má ty zahřívací účinky. Patří sem například skořice. Skořice, která má kromě prohřívacích účinků taky účinky antidiabetické. A i když v poslední době trošičku zpochybňované, ale vypadá to, že nějaký ten účinek tam je. Skořice, která upravuje taky trávení a rozhodně má účinky pozitivní. Pokud nechcete přibrat, tak může podporovat tělo, aby nepřibíralo. Tak skořice je skvělá k zahřívání a všichni ji známe z předvánočních punčů a vůbec cukroví vánočního, které díky skořici je krásně zahřívací. A další z podobné škatulky je hřebíček. A hřebíček, ten zase, jo, ještě k té skořici jsem chtěla jenom říct, hrozně moc se diskutuje o tom, jestli ta cejlonská skořice nebo ta čínská skořice, jaký je mezi nimi rozdíl, že ta jedna je úplně k ničemu a druhá zase je nejlepší. Tak bych jenom chtěla říct, že cejlonská skořice má víc esenciálním oleji má víc eugenolu, což je právě účinná látka, složka silice, která je i v hřebíčku, takže ona je taková voňavější, ta cejlonská skořice. Ale ta čínská skořice, i když má víc toho cinamaldehydu, není tolik voňavější, tak ona je zase účinnější třeba na to hubnutí, ona vlastně má silnější ty účinky. Takže nezahazovala bych ji. A samozřejmě u skořice je velice důležité, a řekla bych důležitější, než to, jestli je cejlonská nebo čínská, tak je to, jak je stará. Protože když máte namletou skořici někdy před dvoma nebo
před 10 lety, tak už bude úplně vyčpělá a už to samozřejmě bude o ničem, ať už je cejlonská nebo čínská. A když máte čerstvou letošní, prostě z letošní sklizně z kořici, tak to je naprostá paráda v obou případech, ať už je přivezená z Indie nebo z Číny. Tak to byla jenom ještě poznámka k skořici. Hřebíček, která už jsme si řekli, že obsahuje eugenol, je to látka, která je silně dezinfekční, takže ona se používá třeba u zubaře. Možná váš zubař má taky, používá esenciální olej z hřebíčku, aby vám znecitlivěl zuby. Není to úplně, že by to byla anestezie, že byste pak necítili, jak vás vrtá, ale často to zubaři používají, že znecitliví tu dáseň, aby tam potom mohli píchnout tu znecitlivující injekci. A on ten eugenol je zároveň dezinfekční, takže to tam má i tady tuhletu úlohu. A když třeba máte nějaký zánět v zubu, tak ten eugenol může pomoct. Doporučuje se žvíkání hřebíčku. Myslím si, že mnohem lepší je opravdu ta silice, ale samozřejmě pokud nemáte k dispozici, není ale zas tak drahá, když si chcete koupit, jo? Je to spíš jedna z těch levnějších, bych řekla. Takže mít doma po ruce silici z hřebíčku není vůbec špatné. Samozřejmě je potřeba ji trochu naředit. Každopádně hřebíček zahřívá. Další bylinka, která zahřívá, je kardamom. Zase je to koření přivezené z Indie a zase se přidává, je součástí třeba yogi čaje, který je skvělou kombinací všech zahřívacích bylinek. A přidává se třeba i do kávy někdy, je to taky výborná. Hodně na Blízkém východě se ve velkém dává do kávy. Teď já nemyslím, jako, že by tam bylo extra toho kardamomu, ale že jakoby v podstatě v každé kávě, kterou koupíte, tak je kardamom a musíte vyloženě žádat kávu bez kardamomu, aby byla bez kardamomu, jo. Takže ty úplně se těším, úplně bych ráda jela někam na Blízký východ zase tady na tady tyhle ty dobroty. Další koření, které zahřívá, je pepř. A to je jasné, pepř víme všichni, že zahřívá, podporuje trávení. A není to jenom pepř klasický, černý, ale i ostatní druhy pepře. A nemyslím teď jenom jako červený, bílý, zelený, z těch je nejvíc zahřívací ten černý, ale třeba pepř dlouhý, což je vlastně úplně jiná bylinka, ale je taky prohřívací, nebo sečuánský pepř. Takže, nebo ještě teda kajenský pepř, což už není pepř, ale je to paprika. Všechny tyhle zahřívají, jenom u pepře pozor, zvlášť u toho chili, tam, tedy u kajenského pepře, tam je, tam to může být až jako dráždivé, nemusí to být vlastně potom příjemné, zvlášť pokud se citlivější povahy, tak doporučuji spíš ty předchozí bylinky, anebo ty, o kterých budu mluvit dál. Já jsem si je tady vypsala, abych na žádnou důležitou nezapomněla. Další bylinkou, která je zároveň kořenem, takže se to týká kořenové čakry, která taky má tu schopnost nás vlastně zahřívat, tak to je kurkuma. Kurkuma je taky prohřívací a proto se přidává do všech zimních jídel a podzimních jídel s výhodou. A je součást curry, takže curry je takové univerzální zahřívací koření. Jinak kurkuma je protizánětlivá, takže je výborná i tady proti nějakým nachlazením a nebo jiným zánětům. Nejenom nachlazení jako dýchacích cest, ale třeba i záněty močových cest a podobně. Další, a já jsem předtím řekla, že kurkuma je kořena, je to samozřejmě oddenek, jo? Ale je to ta podzemní část rostliny, to je tam to důležité. A stejně tak je oddenek zázvor, taky zahřívací bylinka, která má tu sílu podobnou zahřívací jako kurkuma a taky je součástí těch čajových směsí na zahřátí toho yogi čaje a čaj masaly. A zázvor je kromě toho, že taky protizánětlivý, tak třeba účinkuje i proti bolesti, takže to je taková hodně zajímavá bylinka, hodně zajímavá léčivá rostlina. A rozhodně ji můžete využívat, a dneska už se využívá fakt jako, je hodně rozšířená, takže to je skoro taková rada, jako když bych vám řekla, abyste si vzali svetr, protože o zázvoru už dneska každý ví, že je zahřívací. Ale myslím si, že je fajn ho zmínit. No a potom ještě z těch koření bych zmínila badián, který taky obsahuje
podobné látky v tom esenciálním oleji, jako ta skořice, jako hřebíček, ale třeba i jako fenikl. Fenikl je taky mírně zahřívací. A ještě jsem tady, jo, ještě jsem si napsala lékořici. Lékořice je taky zahřívací bylinka, takže lékorky taky můžou pomoct. A lékořice je taky protivirová, takže zase se může hodit proti nějakým podzimním virozám. Jenom u lékořice se nedoporučuje používat ji dlouhodobě, protože může nám zvyšovat krevní tlak, může nám zvyšovat dlouhodobě, kdyby se užívala hladiny stresových hormonů, a to většinou nechceme a nepotřebujeme. Takže lékořici jenom krátkodobě, když si dáte samozřejmě pár lékorek, tak vám to žádný tlak nezvedne a je to v pohodě a zahřeje vás to. Takže to by byly bylinky, které jsou vhodné k zahřívání. No a teďka, jak dál se ještě zahřát, protože jsou i další způsoby, že jo? Možná než přejdu k těm dalším způsobům, tak vám jenom chci ještě říct, že chystám pro vás o obnovení takového jednoho receptu, který už jsem kdysi dávno, už je to celkem dávno, sdílela. A je to recept na ajurvédský punč. A myslím si, že zase přichází jeho sezóna, bude se hodit. A ten právě obsahuje tady tyhle ty zahřívací koření. Takže to je ideální způsob, jak se zahřát. A teď zrovna, už brzičko, brzičko, ta punčová sezóna, možná, že už někdo začal. Ale já plánuji zahájit punčovou sezónu teďka ve čtvrtek, protože budeme mít uvítací party v minikurzu Načerpej sílu z kořenů. A tam chci, aby si všichni přinesli nějaký punč na uvítací party, a sama si určitě uvařím svůj první punč letošní, takže už se na to moc těším. No a chystám i recept, takže brzy pošlu v e-mailu odkaz a způsob, jak můžete ten recept získat. A teďka teda ještě půjdeme na ty ostatní způsoby, jak se můžeme zahřát, protože samozřejmě tady to koření ve formě punče není jediný způsob, i když bych skoro řekla, že to je jeden z nejlepších. Zvlášť, když se to spojí s tím vínem, které nás teda zahřeje pocitově. Samozřejmě není to vhodné v takovém zimním období se hodně impregnovat tím alkoholem, protože on nás pocitově zahřeje, ale ve skutečnosti nám vlastně prokrvuje kůži a my to teplo ztrácíme, takže můžeme se v důsledku toho podchladit, ale to je to při takovém tom běžném popíjení punče snad nehrozí. Dál nám k zahřátí může pomoct tepelně upravená strava. Není to samozřejmě, teda samozřejmě je to tím, že je teplá, jo, ale není to jenom tím, že je teplá. Ta tepelně upravená strava je taky stravitelnější a tím pádem my nespotřebujeme tolik energie. na její trávení a tím pádem nám šetří energii a tím pádem nás zahřívá, protože nespotřebováváme tu energii na to trávení. Jsou i konkrétní potraviny, které jsou zahřívací. Už jsem mluvila o těch kořeních, to si myslím, že je takový dobrý základ tohle znát. A potom třeba kořenová zelenina je zahřívací. Zase to souvisí s tou kořenovou čakrou, si můžete všimnout. A další samozřejmě možnost jsou ty teplé nápoje, které mají schopnost zahřívat. Neměly by být úplně horké. Ten šok by tam by potom mohl vzniknout šok, který by vedl k tomu, že tělo začne jako rychle se ochlazovat. Ale není to úplně tak silné jako třeba v létě, kdy v létě se nesmí pít, nebo nesmí. Neměla by se pít ledová voda, protože vlastně ve výsledku naše tělo zahřívá. Tím, jak je to pro tělo šok, tak ono začne jako vyvažovat ten šok a začne produkovat to teplo. Tak takhle to úplně není naopak, že by ty horké nápoje nás ochlazovaly. Ale nesmí být příliš horké. Ideální je takové jako teplé, ne vlažné, teplé ano, ale ne úplně prostě vařící. A samozřejmě zase ideál, když je to když tam zakomponované to koření, o kterém jsem mluvila, nejlépe třeba přímo ve formě toho punče. Skvělá věc jsou polévky, to je z tohohle hlediska něco mezi
něco mezi nápojem a tepelně upraveným jídlem. Ale u polévky je i důležitý tuk, který se zvolí. A jak jsem mluvila o těch potravinách, tak některá semínka a tuk z nich lisovaný zahřívají, takže třeba sezamový olej je výborný. A když ho přidáte ať už do nějakého jídla, nebo třeba i jako základ té polévky, tak to bude opravdu velmi, velmi zahřívací polévka. A ještě můžete do ní přidat to koření, curry a ještě ji můžete udělat z kořenové zeleniny a máte úplně prostě perfektní recept na podzimní nebo zimní zahřívání. Tak myslím, že jsem řekla, co jsem chtěla říct k zahřívání. Ještě dodám, že vás zvu do minikurzu Načerpej sílu z kořenů, pokud tam teda samozřejmě ještě nejste, určitě tam spousta z vás už je přihlášená. Pokud tam jste přihlášení, tak vás zvu, abyste se skutečně zúčastnili, protože to je taky důležité. Taky se mi občas stane, že se někam přihlásím a zvlášť u těch věcí zdarma, to tak nějak toho člověka potom jako tolik nebolí, když to vynecháš, jo? Takže pokud jste přihlášené, tak vás zvu, abyste opravdu přišli a zúčastnili se naplno. Pokud nejste přihlášené, tak se rozhodně přihlašte. Odkaz je k pramenizdraví.cz/kořeny a ten malý kurz je zdarma, už jsem to říkala. A zahajujeme už ve čtvrtek tou uvítací party punčovou, takže se přihlašte hned radši, ať to nezapomenete, ať jste na čtvrtek už připravení. Vím, že někdo z vás má takové různé prodloužené víkendy, ten příští víkend, takže jenom chci říct, že to s tím jako nějak ne, tomu nějak nevadí. Já budu vlastně vždycky ráno dávat krátké video a večer jenom odpovědi na otázky, takže i když byste byli někde na prodlouženém víkendu, tak to určitě hravě zvládnete a určitě vám to dá inspiraci do toho předvánočního období, které už brzo bude začínat. Takže na minikurs vás moc zvu. A to je všechno. Mějte se krásně. Přeju vám krásný zbytek večera a doufám, že se s vámi se všemi, co se díváte, uvidím u čerpání síly z kořenů. Krásný večer. Ahoj.